Tohle je Prostor X a mým hostem je cestovatel a spisovatel Ladislav Zibura. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste teď dopsal knihu o Česku, stále cestujete, ale zároveň my jsme se už nějakou dobu domlouvali na rozhovoru o tinnitu, o chronickém pískání uších, kterým trpíte. Vy jste do toho nejdřív moc nechtěl. Čím to je, že o tom nechcete tolik mluvit? Tak ono to je tak, že ten tinnitus, který má, dneska se odhaduje 10 až 15% lidí, tak o tom lidi moc nechtějí mluvit, protože to sami sobě připomínají. A čím víc o tom člověk mluví, tím větší je to pro něj problém. Nicméně já věřím tomu, že by tomu pomohla nějaká větší osvěta, protože tinnitus se dozvědí lidé často až tehdy, když už je pozdě, když ho sami mají. A přitom ta prevence je poměrně jednoduchá, protože ačkoliv příčin můžou být desítky, tak ta zdaleka nejčastější je vystaven nějakého nadměrnému hluku. A to jsou typické koncerty. A na těch koncertech je tragické to, že k tinnitu často dneska lidi přicházejí třeba ve 20 letech. A obyčejně se jedná o celoživotní záležitost. Takže jsem si vzal trochu jako svoji misi, když se mi podařilo se s tím vypořádat už ve svém životě, tak o tom trochu mluvit a poukazovat na to, že ten tinnitus existuje a že vyhnout se mu může být tak jednoduché, že stačí si vzít špunty na koncert. Špunty na koncert. Vy jste říkal, že se vám povedlo s ním vyrovnat nějakým způsobem, nebo nějak, ale to neznamená, že odešel, to znamená jenom, že vy s ním umíte líp žít. Jak asi, abych uvedl diváky do kontextu, tak tinnitus je, jak jste sám zmínil, chronické pískání v uších a v zásadě to znamená, že vám nepřetržitě píská v uších. Může to být v jednom nebo v obou. Ty zvuky se hodně liší u jednotlivých lidí, liší se svojí frekvencí, liší se taky svojí tonalitou. U někoho je to třeba přerušovaný zvuk, někdo slyší cikády. Nejčastější je, že slyšíte nějaké vysokofrekvenční pískání, které třeba podobné pískání nabíječky u Nokia, to byly ty staré nabíječky, které pískaly, že člověk dal do zásuvky. Ale tohle pískání se nedá zbavit a nedá se mu uniknout. Takže je to první, co ráno slyšíte, když se probudíte a poslední, co slyšíte, když usínáte. A já jsem k tinnitu přišel před 6 lety, když jsem byl v Turecku na oslavě konce Ramadánu a někdo mi vystřelil z brokovnice u ucha. To byla taková odlehlá oblast, kde je dosud zvykem střílet na oslavách. A začal mě v tom uchu pískat. A já jsem tomu nepřikládal velkou váhu, myslel jsem si, že to zmizí. A když jsem se o měsíc později vrátil do Česka, mi lékaři řekli, že s tím nejde nic dělat a ať si na to zvyknu. A tak jsem si zvykal, za rok se mi to podařilo a bohužel před rokem, čili nějakých 6 let od chvíle, kdy mi tinnitus začal, tak jsem byl na předávání literárních cen. A ačkoliv to bylo na barokním zámku, tak tam pozvali jako překvapení 20 bubeníků a já jsem přebíral nějakou cenu a nemohl jsem mít prsty v uších na pódiu a byl jsem vedle těch bubeníků a strašně způsobem se mi to zhoršilo. A to bylo v únoru a v březnu začala karanténa, takže jsem strávil rok zavřený doma s tím svým pískáním a je to zdaleka nejhorší věc, která mě v životě potkala. Já bych nikomu nepřál... Ta karanténa s tím zhoršeným pískáním. To je něco příšerného. A já nechci lidi děsit, protože možná, že teď si třeba někdo z diváků uvědomí, že mu v těch uších vlastně píská. Tak pokud vám to nevadí, tak je to úplně v pohodě. Řada lidí tinnitus má, vůbec jim to nevadí a dokáže ho přirozeně ignorovat. Ale u některých lidí, a nikdo neví proč, dojde k takovému mechanismu té smyčky, že začnete na ten tinnitus emocionálně reagovat, začne vás otravovat a čím víc na něj reagujete, tím více váš mozek přesvědčený o tom, že je pro vás ten zvuk důležitý a tím víc vám ho připomíná. A ačkoliv ten zvuk sám o sobě je velice tichý, tak najednou se můžete dostat do fáze, kdy ho slyšíte i v jedoucím vlaku, což je přesně můj případ. Tak to bylo. Tak to bylo a tak to je, ale... Ona je, ty prognózy, když u vás ten tinnitus začne, tak jsou poměrně příznivé. Ono to je nejhorších prvních pár měsíců, kdy člověk překvapený, co se mu to děje, tady je nějaký nový zvuk v jeho uších a přikládá tomu právě ty emoce, věnuje tomu nějakou zvědavost, cíleně to poslouchá a tehdy to slyší prakticky nepřetržitě. Já v uplynulém roce tak byly měsíce, kdy jsem na tom byl tak špatně, že od rána, když jsem se probudil, tak jsem tomu věnoval nějakou myšlenku třeba každých 5 sekund.
že cokoliv jsem dělal během celého dne, tak si uvědomíte neustále jako přes ten tinnitus. Takže to téma, kterému se věnovala moje pozornost, tak bylo pískání v uších. A k tomu jsem se třeba snažil psát knížku, což jak si dovedete představit, bylo značně náročné. A nicméně ty individuální příběhy se liší. Je spousta lidí, u kterých se tinnitus objeví. Často se to děje taky se stáří. A vypořádají se s tím úplně v pohodě. Ale pro spoustu lidí je to naprosto zničující stav. Je prokázáno, že u lidí s tinnitem je násobně větší pravděpodobnost, že spáchají sebevraždu. To mě vlastně napadlo, jestli vy, když tady byla ta karanténa, lockdown a tak podobně, vy jste seděl doma se zhoršeným tinnitem, tak to přece musí být psychicky poměrně náročné. No, je to ohromně nepříjemný. A člověk si asi řekne, jako mám já tohle ještě zapotřebí? Ale zase, tak mě jednak pomohla ta zkušenost, že před 6 lety už jsem to prožil, že jsem to měl jako velice nepříjemné. Že se to dá překonat. Během roku jsem dosáhnul to, čemu Pojďme se teda vrátit k těm před 6 letům, když jste to poprvé, vy říkáte, nejhorších jsou první měsíce, čili ty pro vás asi byly taky náročné a pak jste se nějak naučil s tím pracovat, nebo co vám pomohlo? No, to je proces, kterému se v odborném světě říká habituace, přivykání tomu zvuku. Neprobíhá to jenom tak, že si jako zvyknete, že to pořád slyšíte, ale vy tomu přestanete věnovat pozornost a přestanete si to uvědomovat. Takže to v podstatě neslyšíte. Ačkoliv když se zaposloucháte do toho zvuku, tak se znovu objeví, ale když plně habituujete ten tinnitus, tak je to pro vás... On se to často přirovnává k tomu, když se člověk přestěhuje k železnici, tak prvních pár měsíců nemůže spát kvůli těm vlakům a po roce už si ani neuvědomuje. Zatímco, když mu přijede návštěva, tak se tam nemůže vyspat. Takhle funguje ten tinnitus, že když se to objeví, tak ty první měsíce jsou nejhorší. Ale teď záleží, jak moc se ponoříte do těch svých myšlenek. Já jsem měl štěstí, že před 6 lety bylo 20 let a pořád jsem byl někde venku a bylo snaží se soustředit na něco jiného. Mm. Zatímco teď po tom zhoršení, tak jsem byl sám doma. Jo. A to je mnohem horší nastavení pro to si zvykat na cokoliv. Ale měl jsem štěstí, že jsem věděl, že se to bude zlepšovat, protože mám tuhle 6 let starou zkušenost. Hmm. Takže to je zase ta pozitivní věc o tinnitu, abych lidi jenom neděsil, tak když se to člověku přihodí, tak obyčejně, jako drtivá většina případů, tak se na to lidi zvyknou a naučí se s tím žít. Na druhou stranu, ta diagnóza, že je něco na celý život, je ohromně nepříjemná si. A zjevně se to může kdykoliv zhoršit. Ve 20 letech. A přesně, a ten strach ještě z toho zhoršení, kdy často u lidí, kterým ten tinnitus byl vyvolaný nadměrným hlukem, což je nejčastější příčina tinnitu, tak se to může zhoršit při dalším nadměrném hluku. Teď se objevily zprávy, že COVID zhoršuje tinnitus. A vlastně poměrně brzy, když začala ta pandemie a COVID vyvolal tinnitus u spousty lidí. Já jsem se o tom bavil se svojí Orlo, ona říká, že má násobně víc lidí, kteří přichází s tinnitem. Teď vy sedíte doma a víte, že máte dvě možnosti. Buď teda budete doma to poslouchat, ten nesnesitelný zvuk, který vás přivádí k šílenství a kterýho se nedá zbavit. Jakýmkoliv způsobem se ho snažíte překrýt, tak ten zvuk se stane hlasitější, protože jak váš mozek je přesvědčený, že je pro vás důležitý, tak vám ho pouští přesto. Ono se to přirovnává k šeptání vašeho jména v hospodě. Že když jste v plné hospodě a někdo zašeptá u vedlejšího stolu vaše jméno, tak vy ho uslyšíte. Tak podobně to funguje s tím tinnitem. A tak si snažíte pouštět něco do reproduktoru a stejně je to pískání silnější. A nemůžete spát. A nebo to druhé východisko je, že teda budete mezi lidmi. Trochu méně si to budete uvědomovat, ale vystavíte se riziku toho, že chytnete COVID a zhorší se na to na celý život. No, takže to bylo extrémně nepříjemné. A to zhoršení je něco, co je potvrzené, nebo to je spíš jakoby teorie, která vychází z nějaké praxe? Jsou na to studie poměrně přesvědčivé, takže jo, jako jednoznačně se ukázalo, že... Může způsobit a může i zhoršit. Napadá ty sluchové buňky a že může zhoršit poškození těch buněk, které vedlo k tomu původnímu vzniku toho tinnitu. Ale tinnitus je obecně úplně záhadná věc. Do dneška není uspokojivě vysvětlené, jak vlastně vzniká. Taky proto, že těch příčin vzniku je ohromné množství. Někdo to má po úrazu hlavy, někdo to má po operaci, někdo to má po vrtání zubů. Často je to po infekcích různých, jako je COVID. Někomu se to objeví úplně samovolně, někomu se to objeví v období nadměrného stresu. A on se navíc ukazuje, že
ten tinnitus je fyziologický projev, že to pískání je přirozeně přítomno v lidských uších, protože v 70. letech ve Spojených státech vědci zkusili zavřít skupinu dobrovolníků do zvukotěsné komory a víc než 90% z nich během 10 minut vykázalo, že se u nich ten tinnitus objevil, že to pískání zaslechli. Ale jakmile vylezli ven, tak zase zmizelo. Ale kvůli něčemu, co ještě nedokážeme úplně vysvětlit, tak se u některých lidí stane, že to pískání, který je patrně přirozeným projevem, Začnou vnímat. Nebo se nějak posune v té frekvenci do nějakého vnímatelného pásma. Třeba. No, spíš ho, jak si začnou vnímat. A teď se u lidí hodně liší za hlasitost. Jsou lidi, kteří mají ten tinnitus tak potichu, že ho slyší jenom před spaním. Jako, řekl bych, většina lidí. Pak jsou lidé, kteří mají tinnitus o subjektivní hlasitosti. On se to měří tak, že posloucháte věci o různé hlasitosti a porovnáváte, jestli je to stejně na hlas, jako to, jak vnímáte svůj tinnitus. Tak jsou lidé, kteří mají subjektivní hlasitost třeba 70 decibelů, což odpovídá jako tomu, když kolem vás projede auto na hlas. Ale to už jsou extrémní případy. Většina lidí to má v nějaké mírnější podobě a dokáže se s tím bez problémů vypořádat. A vy jste tady ten jeden z těch extrémnějších případů? Ne, já mám... Teď jste říkal, málo. Že to slyšíte i ve vlaku, tak to je možná zase jiný problém. To je problém pozornosti. To je těžký vysvětlit, ale ačkoliv je ten zvuk tichý, tak ho... A zase se to liší u jednotlivých lidí, ale řada lidí ho prostě vnímá pořád jako něco, co překrývá cokoliv, co zrovna zažíváte. Ale teď u mě už jako se to zase ohromně zlepšilo. A co vám pomohlo znovu to zlepšení, to druhé zlepšení? Oni vám, všichni lékaři, vám řeknou jednu věc. Jako efektivní léčba na tinnitus neexistuje. Lidi zkouší všechno možné, ale vzhledem k tomu, že se jedná o stav, který postihuje nějakých 10% populace. Kdyby někdo na něco přišel, co univerzálně funguje, tak už to dávno víme. A univerzální rada je nebýt v tichu. Takže čím víc se člověk zaměstná, čím víc je mezi lidmi, čím víc má věmů, které nějakým způsobem si získávají jeho pozornost, tím je to lepší. Ale já si pamatuju, že před rokem, když jsem teda zůstal doma, a nejhorší to bylo na podzim ještě, kdy znova přišla ta karanténa, tak já jsem seděl doma úplně zoufalej a myslel jsem si, nevyspalej, a myslel jsem si, že můj život už prostě nikdy nebude plnohodnotný, že tohle je konec, že teď už jenom celý život budu sužovaný tímhle příčerným zvukem. A ono, vám to nevadí, když to slyšíte 5 minut, nebo když to slyšíte hodinu. Řada lidí to určitě zažila po koncertě, vám prostě píská v uších. Což je varovný znamení. Jo? To znamená, že jste měli mít špunty, protože někdy se stane, že tohle pískání už nepřestane. A stejně jako si člověk chrání oči, když pracuje se svářečkou, a nikoho by nenapadlo koukat do svářečky bez brýlí, tak si myslím, že bychom se měli naučit si chránit sluch, když jsme v extrémním hluku, a to se týká asi nějakých jako zbíječek a těchto hlasitých nástrojů. A právě těch koncertů. Nejsem naivní, abych si myslel, že koncerty budou víc potichu. I když mě to děsí, když jsem na maturitním plese a vidím, že jsou děti vystavovaný hluku, který jim ten sluch může poškodit. No. Ale když to člověk má 10 minut, tak je to v pohodě. Ale když to máte ty dny a týdny a měsíce a je to pořád, tak je to ohromně nepříjemný. Ale nakonec vám stejně nezbude, než se s tím vypořádat. A ta dobrá zpráva je, že ty prognózy jsou to výborný, že jako skoro každý se s tím nakonec vypořádá, ale ta cesta k tomu je tak extrémně nepříjemná. Říkáte, že jste nebyl vyspaný, to znamená, že vám nešlo v tu chvíli na ten podzim. Ohromné množství lidí nemůže spát. Prostě nešlo spát. To je největší problém v podstatě, jo? Že k tomu všemu se ty lidi ještě nevyspí, protože si lehnou do postele a poslední, co slyší, je ten zvuk, který nenávidí. A já jsem zkoušel všechno, já jsem zkoušel si pouštět různý zvuky přírody, bílý šum, což je takový šum, který je stejně nahlas na všech frekvencích. A já to mám tak, že prostě ten můj tinnitus to vždycky nakonec takhle přeskočí a je přesto. A vlastně já jsem se pak dostal do fáze, kdy abych nebyl doma, tak jsem chodil sedět v nastartovaném autě a trávil jsem celý den v nastartovaném autě, protože ten motor je takový docela příjemný zvuk, který pomáhá to trochu jako rozptýlit. A já jsem strávil třeba jako půl roku tím, že jsem seděl v autě nastartovaný. Což si myslím, že výborně vystihuje tu bezvýchodnost té situace, kterou člověk zažívá. Ale je i zajímavý, že najednou, když se o to začnete zajímat, tak zjistíte, kolik lidí kolem vás to má a už se s tím jako naučili žít, ale když na to zavedete řeč,
tak najednou jako stuhnou a vidíte, že vzpomínají prostě na nějaký období života, který pro ně vůbec není příjemný. Jo. Hmm. A často s tím ani lidi jako nejsou úplně, že je to štve furt, ale jenom už se na to snaží zoufale nemyslet, tak o tom nemyslí, nemluví. No. A, ale potíž je, že aby prostě to lidi jako věděli a dokázali tu prevenci se jí věnovat, tak se o tom musí mluvit. A vám jednoho dne začne pískat v uších, ráno se probudíte, pořád to tam je, přijdete za ORL, on vám řekne, no to je mi to, musíte se s tím naučit žít, nedá se s tím nic dělat. Hmm. A to je teda jako polovina pravdy, tahle diagnoza, protože ta druhá polovina pravdy je, naštěstí váš mozek je zvyklý zvuky habituovat, podobně jako když se nastěhujete k železnici, tak si na to přivyknete, ale počítejte s tím, že to bude trvat dlouho. Tohle je celá pravda. Navíc, když se to u člověka objeví, zejména po tom akustickém šoku, kdy prostě by vystaven nadměrnému hluku a okamžitě přijde k lékaři, ale tím nemyslím za týdny, ale v horizontu dní, mu nasadí kortikoidy, ještě se občas používají kapačky, které zlepší prokrvení středního ucha. Velice často se to daří odstranit, ale jenom v téhle akutní fázi. No. Prostě musíte během dvou, tří dnů přijít na kapačku, na kortikoidy a pak je šance. Takhle to je. Ale jinak není šance. A je šance vůbec k tomu doktorovi takhle rychle jít? Jako tak musí z toho člověku dělat prioritu. Což bohužel málo kdo... A ten doktor z toho musí dělat prioritu. Což... se může podařit. A zase lékaři v tomhle mají velice nelehkou pozici, protože já tomu rozumím. Ten ORL se najednou dostává jako na pozici nějakého psychologa, protože to je spíš záležitost terapie. Hmm. Já třeba chodím na kognitivně behaviorální terapii, která mě ohromně pomohla vyrovnávání se svým tinnitem. A co to znamená kognitivně behaviorální terapie? To je jeden z terapeutických směrů, který jsou desítky a studie zrovna doporučují kognitivně behaviorální terapii, že velice dobře funguje pro pacienty s tinnitem, protože KBT, jak se kognitivně behaviorální terapie zkracuje, tak vám pomáhá se vyrovnávat s věcmi, které nemůžete změnit. Přijímat věci tak, jak jsou. Takže se učíte jako různé relaxační techniky a učíte se nějaké postupy toho, jak tu věc přijmout. Ale víte, já když si uvědomím, že prostě tenhle ten rok, který byl nejhorší rok mého života, skutečně, já jsem nikdy nezažil nic horšího, nikomu bych nepřál si tímhle projít. Já jsem byl fakt troska úplná. Jo? Já jsem třeba, ačkoliv jsem furt jet nějaký sladký, tak já jsem zhubnul 12 kilo za 3 měsíce, za 4, kdy to bylo nejhorší. Tak když si představím, že na počátku toho stojí nějaký blbec, který mi vystřelí z brokovnice u ucha. A o 6 let později někdo, kdo považuje za dobrý nápad prostě oblažit lidi v barokním sále 20 bubeníkama, tak si říkám, že jako hrozně málo získáváme a hrozně moc ztrácíme tímhle. Proto bych byl fakt strašně rád, kdyby se o tom mluvilo a kdyby se z ochrany sluchu udělalo stejný téma jako z ochrany těch očí, protože stejně to všechny jenom štve ty koncerty, co jsou na hlas. Jo. Ale chápu, asi nezbude, než jako chránit sám sebe. Ono, ta hlasitost je asi součást některých těch hudebních jako projevů. Takže si tam člověk chodit, ale měl by tam chodit. Ne, já tomu rozumím, ale pak teda potřeba je mít to B a mít tu ochranu, no. Špunty a podobný, a což se jako doporučuje ostatně. Hudebníci všichni mají špunty, že jo? Vlastně nenajdete skoro bubeníka, který by neměl špunty. A znám tolik lidí s tinnitem a pro všechny je to prostě jak extrémně nepříjemná záležitost. Takže to nošení, já vím, že to zní banálně, prostě samotného by mě to nenapadlo. Sám bych si nikdy ty špunty předtím nevzal, ale já tedy nosím špunty na klíčích už. Báječná věc, dají se pořídit i špunty, které vám nekazí kvalitu té hudby, že to stlumí stejně moc na všech frekvencích. On se líp slyšíte, co se děje kolem vás s těma špuntama. A uchrání vás to před tímhletím, jako před těmhle nepříjemnýma věcma, protože já když se ohlídnu, a teď ještě teda existuje taká jedna adaptační terapie, kterou zrovna podstupuju, to je, že nosíte tyhle ty naslouchadla a posloucháte do nich takový neutrální šum, díky kterému nikdy nejste v tichu, ale vždycky tam máte nějaký jako minimální... Já jsem se vlastně chtěl zeptat, jestli když teď spolu mluvíme, tak jestli to je něco, co vnímáte. Jako logicky asi, když o tom mluvíme, tak logicky to asi musíte nějakým způsobem vnímat. Jako asi nejde mluvit o tom a nevnímat to, nebo... Je to...
Jo a ne, vlastně. Jak se soustředím na to, co říkám, tak to soustředění je jedna z věcí, kdy člověk nejlíp ten... Jasně. A zároveň tady teda je ten white noise, nebo co vám to tady háže do uší, co vám trošku pomáhá. Přesně tak. Ještě to by, a tam vám to mozek neháže přesto, jak jste říkal. Na tu... No, protože ten zvuk je pro vás neutrální až příjemný. Ten, já poslouchám růžový šum, teda to je podobný, a to zní jako vodopád třeba, nebo řeka. Hmm. Tak to velice snadno a efektivně ignorujete, protože to není nějak nepříjemný. A... No, ten tinnitus se v tom začne trochu jako ztrácet, že ten tinnitus se pořád slyšíte, ale máte to obklopený jako řadou škálou dalších zvuků, takže to není prostě tak zničující. A jsou na to, to je nejnadějnější terapeutická metoda, jmenuje se to terapie. Ukazuje se, že když tohle člověk nosí rok, rok a půl, dva roky, tak hodně pomůže mozku v té habituaci, v tom přivykání, protože se naučí jako ignorovat ty fantomové zvuky, které slyší pořád, protože mu je stejně tak pouštíte jako prostřednictvím toho růžového šumu. No. Ale mnohem lepší je tohle všechno jako nemuset podstupovat. Jo. Ale zase... Takže ještě jednou noste špunty. Mě zajímá ten fenomén, tak já jsem se tím zaobíral. Načet jsem si k tomu všechno, co se k tomu načíst dá v různých studiích. A je zajímavé, že pro české orlo to není za stolik téma, že těžko najdete u nás odborníka na tinnitus. Jako z prozaického důvodu, protože s tím jako nejde nic moc dělat, jo? Tak co by k tomu studovali. A teď se jako objevují různé metody léčby nový. A vždycky to skončí úplným fiaskem. Jo. Teď to byl nadějný lék na tinnitus, který prošel první fází studií. A když přišla druhá fáze studií, byly zveřejněny výsledky, tak akcie té firmy propadly o 80%. Hmm. Frequency Therapeutics se jmenuje ta firma. A zdá se, že to fakt jako spolíhat na to, že jednou vymyslíme, jak tenhle neurologický problém odstranit. Protože on už je to potom v té chronické fázi problém v mozku, ne v uších. Tak si myslím, že to bude jako vracet lidem zrak, že to není moc reálný. Ale zase mě jako baví zkoumat ten fenomén a pozorovat na sobě to, co mám načtenou. Hmm. A ten proces habituace je jako fascinující věc, protože si uvědomíte, jak silná věc ten lidský mozek je a jak úžasné věci dokáže. A teď já pozoruju, jak si to uvědomuji, čím dál méně ten tinnitus. Díky tomu, že se mi podařilo na to přestat reagovat. Jo? A odměnou za to je, že na to přestanete reagovat, že si to přestanete uvědomovat. A já třeba před teda rokem tak jsem byl v situaci, kdy jsem slyšel fakt 24 hodin denně nepřetržitě. A pak první věc, při které jsi to neslyšel, bylo při sexu. Že při sexu jako občas jsem na chviličku ten tinnitus neslyšel. No a pak začíná přibývat těch činností a dneska už prostě jdu běhat a uvědomím si to třeba jenom jednou za 10 minut, což je neuvěřitelný progres jako od jednou za 5 sekund. Myšlenka na jednou za 10 minut a jsem za to hrozně vděčný. A najednou se třeba, teď jsem byl na svatbě v sobotu a teď jsem se tak procházel mezi lidma a říká se, že to je nádherný, já jsem si hodinou neuvědomil, že mi píská v uších. Ale je to zvláštní, čím si člověk musí projít na cestě k tomuhle a vím, že je těžký si to představit. Když si vezmu, že teda ještě před 3/4 rokem jste byl v té fáze, kdy jste musel být v autě nastartovaném, aby to nějakým způsobem odešlo. Když jsme si spolu o tom psali, to bylo myslím někdy v únoru, tak to asi taky ještě bylo ve fázi, kdy to nebylo úplně ono, že? Nebylo. No určitě, ale tak ono to není ono ani teď, jo. Ono zase mě ohromně pomohla. A znovu spoustu lidí, kteří mají tinnitus, tak říká, že pro ně fakt nebyla příznivá ta situace s tou karanténou, protože najednou byli zavřený doma, v tichu. Nejhorší prostě, co vás může postihnout, jako ticho. No. Ale ono to není tak jednoduchý, že byste si pustil do reproduktorů jako... Něco, protože ono to stejně přeskočí. Jasně, musí být to na co myslíte. Těžký definovat, ale nejlepší je takový ten hluk toho města kolem, protože to je prostě série zvuků, který přichází z různých stran, nejenom z těch dvou reproduktorů, který jsou překvapivý, že jo, občas někdo zatroubí a tak, a to je ten ideální šum, ale nejde ho na podoby doma. A... No, tak prostě to bylo těžký v období pro lidi s tinnitem a myslím si, že ještě v souvislosti s tím covidem, který ten tinnitus může vyvolávat, tak je jako dobrý o tom mluvit. A já si dovolím jedno jako přirovnání. Jo. Je fakt těžký si představit, proč vás může tak deptat, jako že vám píská v uších, ale
mně přijde, že nejtrefnější přirovnání je tohle. Když vám udělám tohle, tak vám to jako nic nedělá. Ale kdybych to dělal minutu, prostě 5 minut, a představte si, že dneska půjdete spát a já u vás budu takhle stát a takhle na vás budu píchat tím prstem. Zešílíte z toho. Rok. Takovýhle tinnitus, to mi přijde jako nejpřiléhavější to je docela, to by se mi nelíbilo. Já se musím ještě jednou vrátit k tomu autu, protože mě přijde jako fascinující, že opravdu jste byl jako non-stop v podstatě nebo nějakou dobu v autě. Tam asi ani nešlo mít jako třeba, to muselo být vlastně docela destruktivní jako pro váš osobní život, pro nějaký jako možná vztahy, pro psychický život, pro tohle všechno. Jako v tom asi nejde úplně normálně fungovat, když se to takhle jako zhorší. No, tak proto taky s ohromným množstvím lidí, který přijdou k tinnitu, tak prostě přijdou o partnera kvůli tomu, protože je to s nima k nesnesení prvních pár měsíců. A to je jako zase další zoufalství, který vám to přinese. A já teď doufám, že neděsím lidi moc, jo, protože... já myslím, že je děsíte adekvátně. Většině lidí, kteří k tomu přijdou, tak když je to v normálním procesu a jako chodí do té práce ráno, nejsou v tom tichu, tak je to výrazně lepší ten proces té adaptace. U mě to bylo strašný tím, že jsem byl doma, jo. Sám prostě. Snažil jsem se psát, což je ještě nejhorší činnost, tak jako, který to nejvíc slyšíte, že jo, když píšete do počítače. Vy jste mimochodem psal v hlasitých místnostech, nebo no, že jste ještě dřív předtím jezdil psát někam, kde byl relativně hlasito, ale ne moc hlasito, čili já si pamatuju, že jste hledal kavárnu na někde, která bude jako někde u zatáčky nebo u křižovatky, ano, která bude adekvátně hlasitá. To bylo vlastně už kvůli tomu mýmu zhoršení, jak jsem přemýšlel, že bych někam odletěl někde, kde budou ty ruchy kolem mě. Ale vy jste se ptal na ty vztahy, tak prostě smutná realita je taková, že spousta lidí, když se u nich objeví ten tinnitus, tak ty přijdou o partnery. A je to vlastně i můj případ. Já jsem se taky rozešel po roce a půl, po dvou letech. A ten tinnitus tomu přispěl ohromnou měrou, protože vy se bavíte s tím svým partnerem a se snažíte vnímat ty jeho slova a snažíte se soustředit na něj a snažíte se vtipkovat a tak, ale pořád přesto slyšíte to příšerné pískání. A teď s ním jako řešíte, se rozcházíte. A teď se snažíte řešit prostě tu situaci, jako promluvit si o tom. A teď se snažíte soustředit. Ale furt to tam je, to pískání. Jo. A je i zajímavý, jak třeba historie, to není nová věc, tinnitus. Ta prevalence jako ohromně vzrostla tím, jak se ten svět stal hlasitějším. A tinnitus měl Bedřich Smetana, Antonín Dvořák. A když si přečtete jako životopis Dvořáka, který postupně přichází o sluch a zbývá mu jenom ten tinnitus, a Smetana to měl úplně stejně, tak si uvědomíte, jak je to jako... jak to musí být strašný pro ty lidi. A třeba, jestli znáte obraz Edvarda Muncha Výcik, to určitě znáte, tak ta postava si zakrývá uši. A to je o člověku s tinnitem. A prostě těchhle odkazů. Van Gogh, tak dneska už je nejpravděpodobnější nebo nejoblíbenější mezi historiky verze, že si uříznul ucho, protože měl tinnitus. A to je strašně zajímavé. Do takovýchto situací to dokáže člověka dovést, jo. Takže jo, prostě s těma osobníma vztahama je to nepříjemný. Na druhou stranu, to je zase radostnější, prostě ten návrat k tomu, kdy máte pocit po roce, že získáváte svůj život zpátky a že jste schopný s někým sedět a bavit se normálně a že to je snesitelný. Ale musíte jako urazit hrozně dlouhou cestu k tomu, což je nejlepší ve společnosti nějakého terapeuta, což od srdce doporučuju, protože když na to člověk není sám, tak je to prostě jednodušší. A musíte překonat jako hrozný démony vlastně. Třeba se zbavit strachu, že se vám to zhorší, což vůbec není snadný. Nebo vůbec není snadný jako přestat emocionálně reagovat na něco, co vás strašně štve. Ale myslím si, že to může být výborná lekce do života, protože já si říkám, že to může člověka docela změnit. To udělalo mnohem vyrovnanějšího člověka. A vlastně už tehdy před těmi 6 lety, když jsem k tomu tinnitu přišel, dokázal jsem se s tím vypořádat, tak vnímáte ty věci jako, no jasně, ale to je se vším. Myslím si, že to je podobné jako projít si nějakou nepříjemnou nemocí. Na druhou stranu byla vám 20, teď je vám 26, 27. 29, omluvám se. No. Tak jako člověk se vyvíjí stejně, že jo? Takže jako za všechno se nemůže tinnitus.
prostě moudrý. No jako. Jasně, jo. Ale na druhou stranu asi jako to vyrovnání se s tím a taková jako nějaká disciplina, tohle všechno. Ale specifický je, že jako ten tinnitus je takový nový přítel, který se objeví ve vašem životě a vždycky ho uslyšíte před spaním. Tomu se nevyhnete, jo? A některým lidem tinnitus zmizí po letech úplně záhadně. Jako si úplně zmizí. Neprobudí po 4 letech. Může se to stát. A tinnitus tam není. Řadě lidí, kteří mají akustický trauma, tak třeba po 3 letech to začne slábnout. Což se stalo mně. Jako mě to zesláblo po 5 letech fakt na velice nízkou úroveň, než se mi to zase zhoršilo. Ale pro většinu lidí jako celoživotní věc. Takže každý večer se vám to jako objeví a můžete nad tím rozjímat. A já jsem pak přijímal i takový postupy, že jsem si třeba říkal, že ten můj tinnitus je připomínka toho, že některé věci jsou na pořád a že bych měl být opatrnější na sebe. Takže vždycky, jako pozitivní když jsem se snažil dělat, když jsem chtěl dělat něco nebezpečného zbytečně, tak jsem si připomněl ten tinnitus a říkal jsem si, ne, Ladislave, buď opatrný, některé věci jsou na pořád. A tak jsem si tak jako vykonstruoval v hlavě to, že mě to třeba uchránilo před něčím horším v mém životě, jo. Ale to bylo, když jsem si na to zvykal poprvé, ale teď, když mě to postihlo po druhý, tak jsem to teda poznal v té nejhorší podobě. A jako já myslím, že ještě dobře ilustruje tu bezvýchodnost situace. Jako já jsem třeba chodil ještě do supermarketu a byl jsem u toho mrazícího boxu, tam on dělá taky takový hezký zvuky a teď jsem byl u toho mrazáku prostě a tam stál 20 minut a užíval jsem si, že to neslyším chvíli, jo. Nebo když jsem byl, já naštěstí jako nemám úplně v rodině nějaký sklony k panickým atakám nebo tak, ale kdo to ještě v rodině má, tak toho to může sejmout úplně. A je to něco jako komunita těch lidí? Vy třeba znáte ty příběhy? Víte co, to je ale ohromně zajímavý, protože přesně na komunitách lidí s tinnitem jde vysledovat, jak si na to každý zvykne, protože vás jsou nějaké jako skupiny, diskuzní fora a tak a lidi průměrná doba, zmizí. Kterou tam člověk stráví, teď jsem zrovna čet statistiku toho, tak je 30 roku až 40 roku a pak zmizí. Protože ta dynamika je vždycky stejná. Objeví se mu pískání, je to nesnesitelný, tak zjišťuje všechno prostě. Co s tím můžu dělat? Jaký bylinky prostě? Jaká léčba? Všechno vyzkouší. Zaplatí za to hrozně peněz, nic mu nepomůže, to je vždycky stejný. Oni jsou jako někomu vždycky něco, jsou taky anekdotický případy. Někomu pomůže vitamin B, ale jenom lidem, kteří ho měli nedostatek. Někomu pomůže fyzioterapie, ale jenom lidem, kteří to měli od páteře. Jo. A většině lidí nepomůže nic. Tak tímhletím kolečkem si projdete. Já jsem jezdil do Kladna měsíc v kuse, každý den hyperbarická komora vlastně ve věci, která vypadá jako ponorka, jsem dejchal kyslík čistý. 2 hodiny denně věnoval jsem tomu prostě. 5 hodin denně se dostat do Kladna zpátky a dýchat kyslík měsíc každý den, včetně víkendů, vůbec mi to nepomohlo. A když si projdete touhle fází, tak se s tím začnete smiřovat a zjistíte, že vám vůbec nedělá dobře, když si o tom čtete, když se o tom bavíte, tak o tom přestanete mluvit. A to je prostě ten poslední krok k tomu, abyste si postupně zvykali. A najednou za 5 let nás někdo zastaví a řekne, že tomu nebudeš věřit, Láďo, já jsem na koncertě, mě píská v uších týden už, já to nemůžu vydržet. A vy se jenom usmějete a řeknete, no jej, to já mám 5 let, no, to si zvykneš. A tomu člověku přijde úplně nepředstavitelný, že by si na to jednou zvyknul a nakonec si zvykne každý. Tak ať vám to vydrží ten zvyk. Tak jo, moc děkuju, že jsem o tom mohl promluvit. A já si vždycky, když o tom mluvím takhle, tak se bojím, že mi pak lidi budou psát jako a doporučovat nějaké věci. Takže message je, noste špunty a nepište. Vždycky si říkám, že prostě zachráním pár mladých lidí třeba před tím, aby k tomu taky přišli. Vůbec není mým cílem se politovat, ale jenom prostě mluvit o něčem, o čem by se mělo mluvit víc. Tak děkuju. Díky za to.